Dobrý den. Dobrý večer. My se jmenujeme Maria Makejeva, já dělám ilustraci a Daria Makejeva, Daria dělá oděv. A my jsme vlastně to v prezentaci chtěli pojmout tak, aby jsme vlastně vysvětlili, jak vlastně v zásadě pracujeme, protože jak ve společných projektu nemáme moc, tak jsme to vlastně chtěli vysvětlit na základě toho prvního a se zatím největšího. Mm-hmm. A jak je vidět, tak jsme dvojčata. Takže vlastně jak by to znamenalo dva hlavní faktory v našem životě. První je, že vlastně jakoby to, že společně něco provedem, už bylo nějak další dobou očekávatelný. A druhá věc je, že jsme se naučili nějak, co je to týmový projekt, už vlastně ještě než jsme se narodili. A vlastně jakby pro naší společnou, vlastně jsme obě vystudovali umpromku absolutně současně, ale během školy jsme neudělali žádný společný projekt. Ale dělali jsme vlastně hodně projektů, které měly společný témata, ale vlastně jako dělali jsme je vlastně simultánně, ale akorát na různých katedrách. A vlastně jakby společným tématem bylo často to, že jsme řešili hrdinu, který putuje. A vlastně naše rodiče, jak bylo vidět na předchozím snímku, byli oba horolezci. Takže vlastně jakby téma nějakých hodně nedostupných cílů bylo pro nás strašně důležitý. A tak jsme vlastně jakby toho hrdinu jakby řešili z různých úhlů pohledů. Jako z mytologie například, nebo vlastně jako začali jsme od té mytologie a vlastně zjistili jsme, že ten... Protože to bylo tématem mý diplomový práce, tak jenom proto téma se tam objevilo. A vlastně jakby v té mytologii vlastně ten hrdina putuje k tomu vytyčenému cíli hlavně díky tomu, že je k tomu nucen externíma okolnostma. A postupně časem jsme došli k tomu, že vlastně nás hodně zajímají osobnosti, které jdou podobnou cestu, ale nejsou k tomu nuceni, že vlastně jakby mají nějaký vnitřní impuls, aby šli vlastně za tím horizontem, že vlastně jakby toto je například grafika Marie, která zobrazuje vlastně ten horizont, ten vytýčený cíl. A tady je inspirace, první je tarotová karta, která zobrazuje, nebo se jako symbolizuje člověka, který vykračuje do neznáma. Ono je to tam uříznutý, ale je tam propast. A ta druhá fotka, to je... Všichni víme, co to je. Ale já jsem... Ne, ten obrázek hlavně měl... popsat to, že vlastně jsme se sestrou trošičku rozdělili hemisféry, že vlastně sestra pracuje hodně s takovou jakoby, intuitivní obrazotvorností. A já vlastně to téma jsem zkoumala spíš jako z analytičtějšího hlediska a nakonec ze všech těch osobností, které vlastně jako nás zajímaly, tak na ten projekt nám z toho vypadly hlavně kosmonauti, který vlastně jako očekávatelně a vlastně jak my jsme zkoumali vlastně jako různé osobnosti, které právě byly jako první a docela jsme četli vlastně jako jejich zážitky a proč vlastně jakoby, jako s čím se vlastně vrátili nebo jakoby, jak k tomu podstupovali. A jakoby vybrala jsem několik hrozně krásných citátů, které vlastně ty pocity popisují. Vlastně jakoby, on to je bohužel jenom v angličtině, ale jsou hrozně jakoby krásně jakoby popsaný, tak se mě to vlastně jako nechtělo překládat, abych to nějak jako neskazila náhodou. Tak budu chvilku ticho, ale to ještě bude jeden co je. Takže vlastně jakby tím tématem pro ten náš projekt byl vlastně výstup do volného prostranství, který vlastně nese v sobě i jistý strach z neznáma. A i vlastně jakoby má to jakoby jisté jakoby uspokojení pro vlastně jako tu jako duševní jakoby kompozici. A tady ty stisky, vlastně to je práce, se kterou jsem začala s tím tématem, to jsou hlubotiskové grafiky, které zobrazují pohled z letadlového okna a vlastně jako ty kovové matrice jsou vyříznutý právě do toho tvaru, do toho okna a co mě na tom fascinovalo je to, že je to zároveň realistický pohled a zároveň jako velká abstrakce, že to může vypadat vlastně jako jenom barevná plocha, zároveň je to jakoby, jako reálný pohled.
Já jsem vlastně vystudovala oděv, takže vlastně pro mě bylo jakoby takovým docela jakoby důležitým formálním tématem vlastně jakoby téma skafandru. A na něm je vlastně strašně pěkný to, že vlastně jakoby nese v sobě obraz statečného hrdiny a přitom vlastně jako se nehraje zbytečně na nějakou hezkost, ale vlastně jakoby nese v sobě jako takovou jako intuitivní přitažlivost. Takže vlastně jakoby postupně nám z toho jako vyšila taková jako image vlastně jako statečného cestovatele, který vlastně je rozhodnut podstoupit vlastně jakby nečekanou situaci a má vlastně jakby jistou jakby křehkost, kterou vlastně v sobě jakby jako nese a kterou vlastně jakby se jakby vystavuje do té riskantní situace. Takže vlastně jsme chtěli zkombinovat vlastně ten sestry ilustrátorský přístup v nášivkách, který vlastně jakby symbolizovaly tu intuitivní jakby misi do neznáma. A takhle to vlastně vypadalo na loňském design bloku, kde vlastně jakby ty oděvy jsou vlastně jakby takovým náznakem skafandru a vlastně má na sobě ty jako insignie vlastně statečnosti, které vlastně jakby ty nášivky jsou vlastně jako zobrazují vlastně ten pohled z iluminátoru, takže vlastně ten pohled do neznáma. Jakby jsou tam jakoby ještě jako další prázdný insignie, ale jsou spíš jakoby, jako nesou spíš ilustrativní charakter, že vlastně nenesou jako žádnou vojenskou značku. A jako dalším krokem vlastně pro nás je přenést do výroby tyto modely a udělat vlastně jako nějaký nesitelnější variace, což je vlastně docela oříšek, ale snad se nám to podaří a už přemýšlíme o nějakých jako dalších tématech. Tak snad. Tak díky. Děkujeme.